na zeleném trávníček. Pomáhám všem kytičkám, aby přišli na zem k nám. Já jsem skřítek letníček, přítel krátkých sukníček. Na červením jahody, pak vás pozvu do vody. Já jsem skřítek podzimníček, nosím si sebou veštenček. Pouštím dětmi draky rád, pomůžu já blízkům hrát. Já jsem křítek zimníček, barvanečím čánček. Sněhuláku půl život dám, vločky na svět rozsýpám. Počas chvíli svítí sluníčko, pak zas prší maličko.
tady takové zimě děláš? Mateka a zlé sestry mě poslali na fialky. Zimě a fialky. Zimě přece fialky nerostou. Já vím, ale bez nich se nemám vracet. Sivoté děvče, proto ti pomůžeme. Babce Březne, sedni si blíž. Sedni si víš.
jsme dětka plesnivýho. Pomoc, já umrznu. Já taky. A já taky. Kde jsou? Čekám celé pondělí, úterý, středu, čtvrtek, pátek, sobotu a neděli a oni pořád nejdou. Nebyli na mě hodné, ale sama být taky nechci. Nemusíš být sama, už dlouho se mluvíš. Ale já to dám mamě. Tak jo.
Dostaneš se tam? Mám mi už si to dala? Všechno. Se vidět, co máme.